Baví tě to zadák? Jej. A dnes jsem si vymyslel, že bychom se mohli vrhnout na... no vlastně to na vůbec vymyšlení. Na... A prostě na něco, jo. Takže nejdřív tady vyzvedneme. Aha. Jo. To je asi všechno. Tak. Mystery box si tady dáme. Ach jo. Epic Spider Pet items, tak si otevřem. Takže Pet Spider. A jo. Ach jo. Warp Scroox. Tak já se asi úplně nebo nevím. Ale asi jo. Ale jak jsem úplně blbý. Ale jo. Ale už jsem dostal ty líbový kalhotky. No yes, tak jdeme na to. Napište mi, když tak, jestli mám většinou hrát něco, v čem se hodně strápním, anebo něco, co umím, což je skoro nic, takže... Tak zkusíme Pixel Painters. A doufám, že mi to zase nevyhodí, protože mě většinou nejdou ty šmejdi. No, jelikož je víkend, tak bych... No, dneska je pátek 13. Takže doufám, že mi to bude nahrát. No, chtěl bych udělat vlastně asi 2 nebo 3 videjka video. A nevím, no, tohle to možná vydám ještě dneska, ale nevím, protože už je 8 hodin a 7 minut, takže ještě nevím. Jo, já vím, kdo se bude stěžovat, že jsem nějaký malý kid, ale ten mikrákem, prostě já vždycky mikráku zním jak prostě jako malý děcka. Jej. Ježiš, tak už se připojte někdo. Tak možná, že to líbí. Protože mě nečeká, teda nebaví tady čekat, i když. Možná i budou někdy videa s kámošema, nebo i s Koudym HD, který ho můžete taky odebírat, dám ho když tak do popisu videa. Ale to nevím. A je to když tak, až se to trochu tady rozjede, no. Počkejte, já jsem zapomněla. Já vím, trochu skáču do písek. No víte co, já vím, že to, ale nechám si takhle v rohu. Ještě 20 sekund. Ještě 10 sekund. A což nás to teďka nepřipojí.
Jo. Aha. Ne, já jsem úplně zapomněla, že se na websi 1.8, takže tady mi asi model nepůjde. Ježiši. No, protože já byl přijdem na serveru, který je na 1.8 a já zapomněl jsem si to samozřejmě změnit. Tak když tak dáme z Pixel Paintu příště. Napište mi, co byste nějak tak chtěli, abych natočil, že zatím z Minecraftu. Ach jo. Já nevím, tak já si dám asi ten farmhouse. Nebo víte co, já si dám buildback, abych si aspoň trochu strapnul. Možná mluvím trochu potichu, ale je to tím, že potom babičky vždycky Jo. Proč to má sektor v češtině? To je jedno. Jo. Ani ústřádku nevím napsat. Já. Jdeme a černý nedáme. Ale tady se podáme, že si to dáme. Že nebude ta baterka. A upozornila, že já a beton nikdy nešel dohromady, teda skoro nikdy. A už jsem byl i párkrát první, ale takhle nějak, jakože takhle. Víte co, já myslím takový ty stěte to. Ježiš, doufám, že to nikdo nejezdí na motorce, nebyste mě asi zabili už. No. Aha, no. Tak to jo, ty jo. Kámo, teď půlka času už je nikde fuč. Já tu ještě nemám skoro nic, ne. Stejně. Tady bych dal takhle. Takhle jakoby, ten platníček. Ne, zkubu. Jo. Já vím, vypadá to strašně. Hlavně já to dělám prostě tak velký, že mi se to tam pokud nebude vejít. Ne. No. Vypadá to. Ne, to je fakt strašný, kámo. Ne. Jsem tak blbetlý vždy jenom na tým jinak, ne. Ach jo. Ale no. Co se dá dělat, že? Hop. Jo, je to hodně
chtěl takhle. Ne. Kámo, doufám, že tu fakt nikdy nejezdí jako na motorce. Jinak jsem. Kámo. Ani, že jsem pro ní ještě hlasoval. Ano. Já dokážu prostě hlasovat pro všechno, co nebudu, víš co. Ach jo. To s tím mě budete muset. Ne, co to je? Já to budu stínu ani nedělat řídítka, ne. Nebudete, ne. Mě fakt klidíka budu nezajímat. To bude chce se hejtí, ty vole. Ne. No, co to je? Ne. Já udělám takovou tu. Víte co? Takovou tu pop. Ne. Já to nestihl. To měl dobrý nápad, ale tohle z tomu motorka nějak nevypadá. Jako tohle je dobrý nápad, ale vypadá to jako nějaký beran. A jo, tak tohle tomu dám OK. Jo, takže super blue. Prostě, proč to hraje? Ježiš, ne. Ježiš, ty jsem super. No, někdo to dal, že? Zdalo se mi to, nebo tam někde dal? Come on, ne. To jsem taky mohl udělat. Ne, já chci zapomnět. Počkejte chvíli, teď nemůžu. Ach jo. No, tak jsem byl 9. Tak počkejte chvíli, hned jsem tu. Cože, babi? Jako jsem tady. Hele, tak co si takový to blocking dát? Koukám, že to s nějakýma zombíkama, tak bychom potom mohli dělat menší sérii, než jako blocking dát. Ne, aha, ale to se ne. To bude asi to, že jo? To nebude asi přímo jakože Walking Dead, ale no, prostě nějaká minihra. Opravdu, já jsem tenhle se ještě vůbec nehrál. Takže uvidíme. Jo, tak to. No, pro příště hlavně prohledám, jestli to není víc
teda víc jako na hry, co tu jsou, který bych nelamil, kterých určitě moc nebude. Máme to ne, Epic Scratch, ten pistol ammo, no to můžu 10, shotgun ammo. Tu max, jo, dobře. Tak když na max, tak na max. Jak to mi? Ach jo. Asi brácha mi to tu dal na český. Ano. Ale. Jo, jinak hraju na Hypixelu, což vám taky můžu dát na... jsem zapomněl, kde je jo. Je to mám. Jo, tak dobrý. No, takže vám to dám taky potom do popisku samozřejmě. No, tak já to asi dám, že se rovnou do lubička a jdeme se znova přihlásit. Ne, jo. Ne, jo, ne. Jej. Už mají ne. Scout tam má. A jako... Já vlastně nemám vůbec zapít. Zvuk do hry, ale já nevím, jestli to uslyšíte. Ale jo, asi jo. Tak se dáme zatím na stůl, vidíme. A vlastně celkem stůlmaný. Nepráky. A prostě sluchátka do sluchátek. A jak to tak vidím, tak asi za chvíli to ukončíme, protože já ani vlastně popravdě nevím, jak dlouho natáčím, ale jako jestli chcete, aby to vyšlo ještě dneska, tak
že nějak nemluvím teďka. No, tak zatím přežíváme, tyjo, sedím na empty a tohle co bude plná, ne, nejde mít player left, je nás už jenom, jo, 5, 6, nevím, ale asi nežije jenom 5. Co to se ne? To nechci.
dostali asi nějaký coiny. Teď máme celkem dostaný levely. Už není moc, nevím, čemu jsou. No nic, a já bych vám teda chtěl říct, že tímto se s vámi loučím. Mějte se fanfárově a čusí, čusák pusák. Čusák pusák, čusák, čusák pusák, čusák pusák, čusák pusák.